No vidíte, že to jde, jakmile se vám něco slíbí a lajky jenom létají, neuplynulo ani 24 hodin a minulé video už má přes 20 lajků, za což vám moc krát děkuji a jak jsem slíbil, tak taky plním a vydávám další video hned ve neděli odpoledne. Ale udělal jsem malinkou změnu a tou změnou je, jak už možná někteří vidíte, že dnešní zápas nebude proti Winnipegu, ale bude proti nějakému týmu, který nás čeká v play-off v honbě za Stanleyovým pohárem. Ty zápasy základní části už jsem přeskočil, protože si myslím, že už je to zbytečné. Play-off už jsme měli jisté, takže jsem to přeskočil a vrhneme se přímo na tu nejdůležitější část sezóny, kterou je play-off za Nashville Predators. Ale ještě předtím je třeba utratit nějaké penízky, které tady má potok našetřené. Máme tady přesně 1 600 000. A já už jsem se díval na za co bych to tak nějak utratil. Mám tady luxusní auto, na které nevím, jestli mi úplně zbydou peníze, protože si koupím plachetnicu. Koupím si plachetnicu, bude to těžké, ale možná mi tam něco zbyde. Tak, mám plachetnicu, a nezbyde, mám 333 tisíc. Přemýšlím, že bych, protože tady to má, mi to dá rychlost plus 2, což bych chtěl, ale ještě jsem se díval tady na toto auto, že bych si koupil, a ne, toto ne. Toto mi dá rychlost plus 1 a výdrž plus 1 a toto mi dá ovládání, pokud to nepotřebuji, já potřebuji rychlost doši. Sebere mi to nahrávky, ale přemýšlím, jestli, dívejte, napište mi do komentářů, jestli si mám koupit auto z 60. let, které mi dá rychlost plus 1 a výdrž plus 1, nebo si zkusit našetřit tady na to luxusní auto, které mi dá body X faktor a rychlost plus 2. To mi napište do komentářů, za co bych měl utratit ten zbytek peněz. Počkej, na to mám. No, napište mi to do komentářů, já jsem z toho nevšiml, ono to stojí 315 tisíc to auto, takže mi to písněte do komentářů, jestli si mám koupit radši luxusní auto, nebo tady to auto z kolika těch 80. let, co pro mě bude lepší. Tak, další věc, na kterou je potřeba se mrknout, tak je strom dovedností. A tady máme jenom jeden bodík, myslím, který bychom možná mohli teoreticky za něco utratit. Uvidíme, zatím to ještě nechám, nebudu to utrácet. Jdu se schválně mrknout ještě na jaké jsme skončili pozici Nashville Predators a skončili jsme druzí v naší divizi a jsem právě zvědavý, na koho narazíme v prvním kole playoff, takže myslím, že bychom se na to mohli mrknout, co vy na to simulovat, jdem na to. Sezóna NHL dokončená, OK, zastavit simulaci, teďka tady bude zase plno tisíc rozhovorů, uvidíme, když tak to vystřihnu, když tak to nebudu vystřihávat, uvidíme, co po mně bude chtít, to je asi coach nebo agent, nevím. Poslouchej, musíš se koncentrovat, zatlač na pilu, dej do kupy tým, můžeme ten zápas i pohár vyhrát. Probuj se do finále playoff a v předchozích 5 zápasech dosáhni vysokého skóre formy. Uvidíme, co mi to dá. Probuj se do finále. No, to je jasné. To je tutovka, s ničím nemám ani nepočítám, že bychom se neprobojovali do finále. Pojďme na to, no, nemel. Já chci už vidět našeho soupeře, který to bude. A bude to Arizona. Pozor, tak to je hodně nečekané, protože jak víme, nebo dosleduje trošičku NHL. Tak Arizona není úplně ten tým, který by hrál na špici tabulky. Ale tady v naší virtuální realitě to je úplně jedno. A jdeme na to, zahajujeme, iž ne, simulovat určitě ne, zrušit. Zahajujeme letošní, nebo vlastně já jsem první playoff za potoka v NHL 23. Uvidíme, co se nám podaří na domácím ledě. Už nevím, jak se jmenuje naše arena, Rogers, či jak se jmenuje. To je jedno, hlavně dobře v letě do toho zápasu. Jejte, Juraj Slavkovský, kurňa, nestihl jsem to přečíst, hymny už hrají, chytá nám kdo, Stolars, ne, je to Bridgestone Arena v Nashvillu a chytá nám Sároš, není to Stolars, který nám chytal v minulém zápasu, ale je to Sároš, potom už je připravený na své pozici pravého křídla,
Úvodní boli vhozeno, vyhrávali ho ale hráči Arizony a už se hrnou směrem naše brána, ale tam by to měl dojet první náš borec, Tolvanen. Já to zkusíme strhnout po tom pravém křídle, pojď na bombu, Střela, střela, pojď 1-0, 1. Dobrý zákrok, dobrá střela, dobrý zákrok. Výborně, máme tady první šanci, první ohrožení brány, nevím kdo tam chytá, jestli Vejmelka. Měl by tam chytat Vejmelka, pokud by to bylo podle reality, až teďka na nízky se tam Vejmelka točil, pojď tady, posej, pojď, nakopni ty motory, pojď, ale nechá si jednoduše zebrat puk Čičrunem, Hayton, Keller, půjde střílet, potok se k němu dobře dostal, nenechal, nebo aspoň jsem ho trošičku prudil při té střele, pojď tady mi to puchni, oh, tvrdý hit, pozor na to, Keller ve středním pásmu, teďkom na puku, Pasta, oši, Pastr nějak v Arizoně, tak to si dáš stranu, ne, tak už je trošičku přepadl, bacha na to, Pasta, střela, Sároš pozorný, a zase znova Pastr nějak, vyhoď, potom musí střídat totiž. Plynulo spoustu času, už máme jenom 4 hodiny, vůzovka, jenom 4 hodiny do konce první třetiny, pojď bomba, střela, nateč, dobrá teď, škoda, takže tam byl postavený brankář Arizony, ale už zase znova útočí borci s liškou, nebo co to mají na dresu, Fabro. Pojď tady, mám to, já, výborně. Potok se netlačí, je tam, gol, je tam, potok dává prvního góla a bere si vedení pro svůj tým, nekompromisně jsem se tam natlačil před brankáře Arizony a vedeme 1-0, podívejte se na to, krásná potokovka s, jak se tomu říká, s chráničem mimo hubu, ještě to je jedno úplně. A důležité je, že potok dává prvního gola, nebo ne, že potok, ale důležité je, že vedeme 1-0 a pojďme před dalšího gola. Hlavně nepolevovat, dobře. Přesujeme, budeme otravní. Keller, zebereme mu puk, ale bacha, tady šermu s pukem, střela, Sároš pozorný. Tohle střela ho nemohla překvapit. Keller, Pastrňák, výborně, Sároš teďka převedl dva solidní zákroky, pojď to po Maťáku. Bacha na to, dobře, Ekholm, pojď tady. Bomba, tam tady bomba, z toho prostačím pole Mantinelu, zkusím to napad před bránu, škoda, se nedostalo na hokejku žádného z mých spoluhráčů, Tolvanen, ještě to můžeš posunout tady, Dušeň, střela, dobrá střela, padl betonu, ale už vím, že tam chytá Campbell, takže vím, že Campbell byl teďkom pozorný a nenechal další puk propadnout za svoje záda, Tolvanen, pojď tady, zkus to, na druhou, do prázdné brány jsem to Dušejnovi naservíroval a vedeme 2-0 aktuálně, podívejte se na tu souhru potok Dušejn, krásná práce a Dušejn už to měl velmi jednoduché, tam trošičku propadla obrana Arizony, no a my vedeme 2-0, skvělý začátek. První třetina pokračuje souboj u Mantinou, toto bych mohl dojet já, ne, zkus to tady, teďkom, ne, sjedu si, dobrá nahrávka, dobré převzetí kotouče. Teď to zkusím prohodit, to se mi nepodařilo úplně dobře, ale to nevadí. Nahodím to do betonu, ale Campbell teďkom přikryl, pukaště to rozehrál, Čičru, no bacha na to! Teď si máme dali vlastně nějaká hráči Arizony, Wheeler, už je na puku, už to zase máme teďkom my, Predátoři, bacha na to, ale Kopke, toto nebyla dobrá nahrávka a vykoupal našeho brankáře, teďka trošičku chyba, zaváhání naší obraně. Tam ta nahrávka, nebo tam jsme jednoduše ztratili puk, no a Arizona to hned využívá. Nevadí nic, máme ještě náskok jednoho gólu, Tolvanen. Pojď to dát tady, dobře, mezi ty dva mi to píchli, škoda, teďka se nám neprocpal. Mezi obranou Arizony, Pasta, puku, zkušte něco vymyslet, střela, dobrá střela. Ale teďka se Sároš převedl solidní zákrok, Pasta, bude další střela, výborně, bacha tam na ty dorážky, Eggol. Teď to zkus, pamatnu, ale to jsem si blbě zaklepal teďka o ten puk. Hoši, teďka Arizona teďkom kouže, kde je puk. Nevědu jako vítěz já, ale jsme to my, kteří máme puk teďkom, bacha na to, vyhodit už třeba. Poslední střídání první třetiny, dobře, potok teďka, ale bacha, zase se to odráží na hokejky hráčů Arizony, teďka by si to měl si říct, o, tvrdý tík jsem tam dostal, ale vypadá to, že se z toho oklepu, takže tam teďka, pojď, protože tam teďka spadl do střely náš borec a potom to zase zkusím já brzda, na střed, bomba, dorážky, ještě škoda toho, ještě dorážky, Campbell chytá, drží Arizonu ve hře. Vyhrej buli, dáme gola. Ne, nepodaří se, Aston, neznám toto jméno, nepřečtu. Ale pojď, bacha na to, má tam jednoduchý průchod středním pásmem. Jestli budu hledat hráče, dobře jsem se tam k němu vrátil, výborně. Zkusím to teďka potáhnout po tom levém křídle, uvidíme, co se nám podaří, dám to brzdu. Pojď. A to jenom, ne, dám to tady, bomba, holová střela. Dám to někde z borců Arizony chytal do kotníku, Fischer. Aston Rees, aha, už to vidím, to jméno, už jsem tu přečetl v pohodě, Aston Rees, a bacha na to střela, Sároš chytá, rozehrává, pojď hol,
Ne, v klídečku to rozehrej, Ne, já se musím asi sjet tady. Bacha na to, ať tady neuděláme nějakou zbytečnou chybu. Toto byla dobrá nahrávka, a dám brzdu. Já jsem to na sebe střela, pojď ještě, sám Campbell drží opět, až zase znova to rozehrá, teďka docela riskuje to rozehrávku a potom musí užít stříhat den do druhé třetiny. Šance byly na obou stranách a taky to tak vypadá, po první třetině je stav bohužel pro nás je 2-2 teda, pardon. A Arizoně se ještě do konce první třetiny podařilo vyrovnat, tak uvidíme, co se nám teď podaří ve druhé třetině. Josi, už je v útočném pásmu, pojď na střely, já tady zkusím sjet. Tady Dušeň. Tulvanen, ale teďka jsme to překombinovali, už by to chtělo víc střelby možná. Keller na puku, rychle zpátky. Pojď, tady to zkus klepnout, výborně. Teďka mám spoustu místa na té pravé straně, mohl bych jim tady ujet, pojď, potok. Dlouhá forehandová klíčka, škoda toho, teďka to dám sem, podívej, dobrá, Fabro. Bomba, škoda, že to nepoletilo až na brankáře. Soderstrom, na Heitna, dobře teďka, ale dobře tam presujeme. Bomba, a trefil jsem spoluhráče do brusy, pojď. Škoda, výborně, stále držíme třetinu. Vyměníme si místa, ale teďka jsme se tam trošičku zavazili. To je právě u toho pravého mantinelu, Čičrun. Tady zkusíme se vypresovat, to se mi nepodařilo. Pasta na puku, dává to na druhou stranu na Kellera, už musí se vystřídat. Bacha z první, výborně, teďka Sároš se stihl přesunout. Parádní zákrok našeho brankáře, zkusíme to potrestat, že toho nevyužijí teďko. Má dostat tady hitík, brzda, to zkusím zase nějak nahodit, jenom tak, ale nepodařilo se mi to prospat na brankáře, ještě ne, ještě mám pásmo. Pojď střela, jej, Campbell chytá, potom musí střídat už, ale fakt. Tak coach pro nás má challenge, já si tady dám přisaď skoru, že dám góla a jdeme na to, protože máme aktuálně výhodu přesilové hry, tak ji zkusíme využít. Jak jsem říkal, máme přesilovou hru, která právě začala, vyhráli jsme Bully, dobrá práce, já to zkusím tady. To nahraju teďka, ale tam se mi to nepodařilo, ještě jsem dostal tvrdého hitíka, ale stále máme puk v útočném pásmu a teďka už se toho asi hráči Arizony zbaví, McBain se to vyhodil, Johansen. Dušení do tamto ručního pásma, už jsme v útoku zase znova, výborná práce. Na druhou stranu to otočím zcela z první, ale Campbell se stihl přesunout, Tomasino. Pojď tady na tu druhou stranu, zkus to otočit, Campbell drží. Už se hraje v pěti na obou stranách, přesilovka z naší strany nebyla úplně povedená, Wheeler. Kopka, já ho tady zastavím, hitíkem, dobře, potok. A teď jsem tady ho schytal další hitík, ale bylo to s faulem, budeme hrát další přesilovku. Nějaký čas přesilovky uplynul, ale ještě jsme ho nevyužili a pozor, co tam bylo, byl tam nějaký faulík, to vypadá, vůbec nevím, co se jedná, sekání, nevím z čí strany, a pozor, budeme mít přesilovku 5-3 aktuálně, nevyužiješ přesilovku 5-3, nemůžeš vyhrát, tak pojďme na to, uvidíme, co se podaří teďkom na Bully, to bude nejdůležitější, a to se nám nepodařilo vyhrát, a pressing, ale neudrželi jsme pásmo, škoda, a nemusíme zakládat útočnou akci až za naší bránou, tak já to teďka tady naberu rychle ze středním pásmu, podívejte se, jak teďka proklouznu útočného pásma. Mám to pod sebe, pojď do rážky, ale teď jsou brankoviští, Campbell chytá, drží. Pojďme, ještě 46 vteřin z přesilovky, 5-3 vyhrané z naší strany, výborně, bude střela, ale teďka pak na to Timmins, pojď, tady bychom mohli jedu jako vítěz, škoda, Moser už to asi, ne, drželi jsme pásmo, výborně. Milimetrová přihrávka z hokejky potoka, znamená vedení 3-2 a využití přesilové hry 5-3, podívejte se na to ještě jednou, protože tahle nahrávka tam měla oči a Tomasino to trefil bravurně, to se musí nechat. Měl to těžké, byl tam pod tlakem obránce a ještě to měl docela z velkého úhlu, ale podařilo se mu to trefit přesně do volného místa a my tak vedeme 3-2 a pokračujeme přesilovkou klasickou 5-4. Necelých 5 minut, 6 minutek do konce druhé třetiny. Aston Reese. Vypadá to, že hráči Arizony nevyhodili, pojď, zkus to tady, výborně, jsem to prohodil, neprohodil jsem to dostatečně, škoda toho, McBain, no a Arizona už se asi osvobozuje. 4:44 do konce druhé třetiny, Bully v našem obraném pásmu, které jsme prohráli, ale nakonec jsme si puk rychle dali zpátky, už jsme útočné pásmo, já jdu na teč, tady, bomba, je tam, tyjo, jsem teďka viděl, že tam pro... Ten puk normálně prošel, ale Campbell ho udržel před brankovou čarou, Keller, Arizona jde útočit, tak bacha na to. Teďka budeme mít přesilovku přes minutu, já půjdu vystřídat, protože já oslabení nehraju, ale teďka nemůžu, teďka jsem zrovna pod tlakem, já tady budu hlídat hráče, výborně, už to vyhoď, tady, kopni to pryč, ne, Gauntner, zakleknu. Teď jsem tam zavazel našemu brankáři a Keller využívá
téhle přesilové hry a zrovnává na 3-3. Teďka to nebyla dobrá hra z mojí strany, to je škody, to je škody. Třetí třetina, stav 3-3. Bohužel do té třetí třetiny nastoupíme v oslabení, které bude trvat ještě docela dlouho, ještě 2 minuty a 44 vteřin. Takže si to tady pojďme teďkom nasimulovat, doufejme, že toho nevyužijou hráči Arizony a vypadá to, že se něco stane asi, uvidím a stalo se to víc, než bychom chtěli. Arizona využila přesilovku a ještě k tomu přidala dalšího gola, takže aktuálně prohráváme o 2 branky, potom bude muset zapnout všechny motory, protože prohrát první zápas na domácím ledě to není úplně dobré. Hejten na pravé straně, teďka tady kombinují skrz celou šířku kluziště borci z Arizony a jsou v útočném pásmu. Soderstrom, Sároš, chytá výborně a my teďka zkusíme to tady rozjet, pojď, už si útočné pásmo. Aj, škoda, že to neprocpál teďkom, tam byl tvrdý hitík u pravého mantinelu, ale rozhodčí je klidný. Arizona už je zase v útočném pásmu, tady jsem to dobře dojel, pojď, Kulíkov, jdi do útočného pásma, nemáš kudy, já to vidím, dobře, už to mám já. To tady zkusím nahodit, ale zase tvrdě, ale výborně jsem to ustál, ještě dám to tady. Pojď Kulíkov, ale to ne, to má být už střela. Tak pozor, teď máme přesilovou hru opět my, 11 minut do konce třetí třetiny a já doufám, že ji využijeme, máme prázdnou bránu, bo asi půjdeme do 5-3 a vypadá to tak, že ano, půl minuty přesilovka 5-3. Tak pojďme tady tu chvilku využít, 5-3 využít, pojď, musí zabojovat, ne. Timins, vypadá to, že to vyhodí a ještě budou útočit, ne, 20 vteřin, pojď, tady nabereme rychlost za naší bránou a jdem na to, jdem to rozjet, zkus to středem, ne, už jsme se teďka moc daleko, bacha na offside, tady to zkusím teďkom střela, pojď do rážky, backendem, fantasticky teďka Campbell, Tomasino, střela, lapačka Campbella, pozoru, pojď osi, nevymýšlej kravoviny, mám puk já, výborně. Nenechám se odzbrojit, nechal jsem se odzbrojit, to byla chyba. A na pokusu jsou opět borci z Arizony, takže nezbývá nic jiného, než vletět za naši bránu a rozjet další útočnou akci. Pojď tady, výborně, mám to, brzda a jdem kombinovat, nebo to vezmu na sebe, střela! Dobrá střela, brankářkem byl musel být víc než v pozoru, dám to backendem tady na Tulvanena. Pojď tady na ty střely, ne, tady to vědu já, a Dušeň. Teď to zkusím tady nacpat, škoda, že to neprošlo, kdyby to byla žabka, možná by to prošlo, musím užít třídat, přeslovku 5-3 asi nevyužijem. 5 minut do konce zápasu, prohráváme o 2 fíky, ale máme zase znova přesilovou hru, ty přeslovky nám úplně nevycházejí, jak bychom potřebovali střela. Campbell pozorný, na svoji levé tyči, Soderstrom, dobrý hit jsem tam teďka nacpal, pojď, střela, dobrá střela, zase Campbell tam čaruje těma betonama, ty střely po zemi vůbec nechcou projít, a my máme zase puk za svojí bránou. Potom už to může se rozjet po té pravé straně, pojď, tady mi to docela prochází, dlouhá klíčka a potom to tam znova věsí pod ten horní, nebo do toho levého vinklu a my snižujeme na rozdíl 1 branky opět únik po pravém mantinelu, nejedí před bránu, klasická potokovka, no a my snižujeme na 5-4, dobrá práce, puk na špagátu, podívejte se na to a zase tam trošičku nedůrazná obrana, možná tam chyběl i ten hráč. No a stav je zatím 5-4. A krom jiného jsem taky splnil koučovou challenge, dobrá práce. Pojďme to srovnat, výborně, pojď. Potok hat-trick nebude hat-trick, škoda, tady na poslední chvíli tam zatáhl za roční brzdu Čičrun. Já tady zkusím ještě ale vypresovat ten puk, možná získat zpátky pro nás, to se nepovedlo Aston Reeves, McBain. Dobře, teďka ho, zkuste jenom kopni to pryč, já to dám tady na tuto stranu, Dušeň. Je to 1-1 teďka. Tady musím jít ho podpořit, můžeš za bránu, nepodařilo se, tam byl dobře dojetý, bude střela, backendem to zkusím zakončit, ale celo předsedka brány, Campbell s ním neměl nejmenší problém, potom musí střídat, doufejme, že se nám podaří srovnat. Posledních 40 vteřin nás dělí od první prohry, stav je 5-4, pojď bomba, střela, ale tady to zkusím teďka dojet, Carlson, musím tu rozehrávku dostat pod tlak, Wheeler, Půl minuty, jdem do 6, hoši, koepke, či jak se jmenuje. Bude střela, Čičrun, já tady budu už připravený, bacha, Wheeler, střela, potok to schytá, teďka to vypadá, musíš to rozehrát, pojď Fabro, potok to zase zkusí rozjet tady po tom pravém antenu, pojď, střela, dorážky, jo, tam škoda, pustil jsem vteřin, to je smůj, proč nejdeme do 6, mimochodem, vypadá to, že tento zápas už
nezvládneme a do play-off nestoupíme vítězně. Arizona si bere první výhru na našem ledě. To je škoda. My jsme to dobře rozehrané, ale bohužel na středě je to 29-41. Brankář Arizony má teda dobré statistiky, no a potok bude aspoň jednou hvězdu zápasu, ne, druhá hvězda zápasu je Matt Duchene, který má 1+2 a potok má podle mě po tom dnešním zápase 2+2, typuju možná, nebo 2+1, teďka nevím, ale jednička bude možná Campbell, uvidíme, podívejme se na to, ne, je to potok první zápasu 2+2. K čemu mi je ale první hvězda zápasu, když první bod do této série si pro sebe uhrála Arizona, bohužel je to tak. Uvidíme, jak se nám bude tahle série vyvíjet, doufáme, že nějaký zápas ukradneme i na stadionu Arizony. Pro mě to bude pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, myslím, že dneska se bylo na co díval, padlo spoustu golů, spoustu pěkných šancí, spoustu pěkných zákroků a jestli to zaslouží lajkan do. No a další video vyjde, nevím kdy, možná během týdne, když ne během týdne, tak v pátek a budeme pokračovat tady v této sérii proti Arizoně. To všechno, poprosím vás o like, jestli se vám líbilo video, to jsem říkal už, ale myslím, že se líbilo, takže ten like tam prosím dejte, odběr, pokud ještě nemáte a budu se na vás těšit u dalšího videa a ještě jednou vám děkuji za 20 rychlých lajků u toho předešlého videa. A napište mi do komentářů, jestli si budeme kupovat staré auto nebo to nové luxusní auto. Lajkom na odběr, mějte se fanfárově a u dalšího zápasu proti Arizoně. Čus.